Čau, tady Martin a já vás vítám u mýho prvního videa z Minecraftu. S nikým tady nejsem, jmenuje se Martin a jako budeme hrát Minecraft prostě, no jo, tak jo. Tak se otevřeme. Lagi. Vytvoříme si svět. Craft. Sorry, kdyby byly bugy, tak dejte vědět. Tak dejte vědět a spawnili jsme se a jsme... No, ubrali jsme si trošku, tak si natřežíme dřevo. Lidi, asi budu natáčet každý den jedno video, nebo pak se ještě domluvíme. Pište do komentářů, jestli kolik videí chcete za den, a nebude to jako 6 jako videí, ne za den, jo? Tak možná i půjdu jako třeba multiplayer. Můžete se podívat třeba knihu kamarádů. Jeden je David Vondra, ten je docela dobrý kamarád, ten dobře i natáčí, ten je taky dobrý youtuber jako já. A pak je ještě Dan. A David má YouTube kanál David Vondra a D je s velkým a V je taky s velkým. Jako je to dobrý youtuber, jako odebírejte ho. A nevím, jak se jmenuje teda ten daný kanál, ale to brzo zjistím a pak vám to řeknu. Tak jdeme pařit, jo. Možná ještě budu dělat vlogy a takovýhle, jako znáte to, jako ty youtubery. Pak ještě bude se mnou někdy bude na mém kanále od Segry video. Segra se jmenuje Lucka. Lucka, pojď sem, představ se do videa. Čau lidi, je Lucka. Nevidíte jí, to je škoda, já s ní udělám někdy jako takový jako krátký video a teď jako dáme jako chvilku, to bude 5minutový tak. Nebo lidi, já jsem to chtěl jenom také na uvítanou, tady to video, se nezlobte, bude to krátký. 4minutový, to bude přesně, že jo? No, tak čau, já se s vámi loučím a nazdar!